Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tady s ADFGHJKO. Alias konfety. Nebo spíš z konfety 1.12, no. A natáčíme zrovna na svém serveru. Víte, že tady máme AOL věci, které jsem sem okamžitě stáhnu, protože je to mega. Hej, kam si vaši povolat? Aha, tam. No a koukej se tam potom pozbírat. Takže kdybyste, chtěl jsem vás vlastně pozvat na náš server, kde bude vlastně hrát 250, nebo spíš ne 250, ale 12 lidí. Dostanete OP vlastně, když budete, jak bych to řekl, prostě hledáme do A týmu. Tak jsem si řekl, že udělám video, abych pozval nějaký hráče a abych vlastně pozval nějaký hráči, aby měli třeba admina, hlavního helpera, protože a aby mi pomohli postavit spawn a ostatní warpy, protože to ještě nic nemáme, takže neváhejte, IP vám dám do nebo IP vám napíšu do chatu. Víte, tady máte IP, napíšu vám i verze 1.5.2, IP máte v chatu, můžete si ji obsat, můžete se připojit. Je to samozřejmě bez zámačí, že jo, konfetík. Jo. A je to bez problémů, každý se můžete připojit, ale bohužel testujeme ho. Co je na hovno? Není na hovno server, ale můžete mi tady pomoct postavit minihry. Když znáte nějaký dobrý pluginy jako minihry, kromě Bedwars, protože minihry mi to nějak nechtějí jít na 1.5. Když tak teda se můžete ozvat, když někdo bude znát nějaký plugin, který půjde, tak ho nechám udělat plugin masterem. Takže to by asi od dnešního videa bylo vše, takže zatím čus. Nashledanou teda čus. Z konfetík taky. Ahojda.